Princezny, kovbojové, Hasterman, pilné včeličky, šmoulové, vojáci, loupežníci a všemožné jiné bytosti. Potkat je ve stejnou dobu na jednom místě, taková pohádka asi neexistuje. Přesto si všechny tyto postavičky dali společné dostaveníčku na plátku před kulturním domem v Hlohovci. Důvod na programu byl tradiční dětský den spojený s karnevalem. Oblíbená akce, která je pestrou přehlídkou kostýmů, má ostatně v této malebné obci velkou tradici. Tento karneval má velkou tradici, letos už ho máme po 14. a bývá opravdu velká návštěvnost. V programu můžeme vidět soutěže masek, vystoupení tanečního kroužku, tanečního studia Encore pod vedením Lenky Žůrkové, skupina Marbo nám k tomu vyhrává, takže i oni zajistí takový program, vtáhnou děti do programu, nějaké vystoupení na pódiu, nějaké soutěžení, takže o zábavu je postaráno. Jak už to na takových karnevalech chodí, chybět nesmí ani slavnostní promenáda. A že se bylo na co dívat, jeden nápaditější kostým střídal druhý. Vyhodnotit tu nejlepší masku by tak bylo hodně složité, proto dala porota organizátorů hlavy dohromady a rozhodla se na to jít od lesa. Po zkušenostech z minulých ročníků nevyhodnocujeme první, druhé, třetí místo, protože všechny masky jsou stejně krásné a potom vlastně budou teda všechny masky odměněny vlastně stejnými odměnami. Kromě ceny za kostým a dobrého pocitu z příjemně stráveného odpoledne si děti měly možnost odnést i spoustu věcných dárků. Stačilo jediné, koupit si tombolu. Máme celkem 13 hlavních výher, takových těch hodnotnějších, a potom 183 přímých cen. O tombolu se nám postarali naši sponzoři, kterým za toto velmi děkujeme. K vidění byly na plácku před kulturním domem nejrůznější bytosti a nebyly to jen bytosti pohádkové. Jak už to u takových karnevalů bývá, záleželo jen na každém, jak se rozhodl popustit úzdu své fantazii. Mám piráta, protože se mi to líbí. Pirát byl jasná volba, protože jsme to chtěli i s bráškou mít stejné. Jedu za fotbalistu, protože mám rád fotbal a taky hokej. Za ninju, protože mám rád karate a chodím na judo. Přehlídka kostýmů byla opravdu pestrá, ty tam jsou při tom době, kdy se karnevalové oblečky vyráběly vyloženě doma z dostupných materiálů a stejně tak i masky podléhají dnešním módním trendům. Tady ta starší má masku Monster High a zvolili jsme ho, protože chodí do tanečního kroužku a tam tancují za Monster Highky, tak jsme spojili dvě v jednom. A tady ta mladší, ta je Zvonilka a to jsme volili proto, že má ráda pohádku Zvonilku. Letošní oslava Dne dětí spojená s karnevalem si v Hlohovci odbyla svou premiéru a dost možná, že u tohoto trendu už i zůstane. Dětský karneval probíhá letos poprvé na venkovním prostranství, ale zdá se, že možná u této varianty zůstaneme i v příštích letech, protože se nám zdá pobyt na sluníčku, na čerstvém vzduchu, vhodnější, děti se mohou proběhnout, zatancovat si na čerstvém vzduchu, takže uvidíme, možná se přikloníme k této variantě. A jasno v tomto směru mají i samotní rodiče. No určitě se to mě to líbí víc v létě, když dneska teda nevím, jak to dopadne, ale určitě to je lepší skrz to, že to je venku, že to není v uzavřené místnosti i pro ty děcka, že jsou prostě venku a určitě bych volila příštího roku tu stejnou variantu. Je to